děláte? Nebojte se. Čekala jsem na vás a usnula jsem. Hledal vás manžel. Já se najdu. Mám pro něj dojít, pro pana Mráze? Nutně s váma potřebuju mluvit. O čem? Ona se vrátí. Co? Vrátí se a sebere. Kdo? Ta samota a to horko, to je ona chodí a bere. Za kopcema umřeli prej dva. Nebudeš nikam chodit. Ani k tomu plotu, ani za ně, ani na to pole. Někde okolo tady běhá Mrázová. Tě ochráním. Nutně s váma potřebuju mluvit. Ona mluví o nějaké bytosti, která sebere a nevrátí.